Oh yeah. Oh yeah. Takže čus. Vítám vás u dalšího videa. Já jsem Matyš Šéfis a dneska si povíme o youtuberech v roce 2016, neboli asi nejlepším YouTube roce v Česku v celé historii. Takže jdeme na to. Takže v roce 2016 byli hlavní youtubeři jako Vláďa, Datel, Jirka Král, Gogo. A v čem byl ten rok 2016 tak speciální? Byl to rok, kdy se prostě všechny youtubeři spojili, byli vlastně jako v ten rok, tak se všichni ty youtubeři kamarádili, bylo to takový kamarádský, jako kamarádský YouTube, že každý znal toho druhýho a bylo to takový, se dělali pranky, různý challenge a bylo to hrozně hezký třeba. No a proč chci vrátit ten rok 2016, protože amo, já to chci hrozně zažít znova. Prostě kamo, rok 2016, kámo, vytvořit komunitu, kamarádit se s ostatníma youtuberama, to je můj sen. Amo, takže 2016 comeback, let's go. A jinak jako je 11, takže jsem ještě malý pivo, víš co. Ale chtěl bych prostě dělat zase ty, jako aby navrátili se tu témat jako z roku 2016, jako pranky, vtipy, challenge, takže to budu hlavně natáčet. Takže tak a kdo mě podpoří, tak podpoří i vlastně tvorbu k tomu, aby jsme vrátili ten rok 2016 na YouTube. No a takže tak a ty youtubeři v tom roce 2016 to byl takový prostě, víš co, Vláďa točil historky, Datel točil pranky a prostě všichni dělali takový family friendly věci a bylo to takový prostě. No a jako mně by se hrozně líbilo to začít znova, takže let's go, pojďme hoši zase, kdo dá like a odběr, tak je v Šéfis gangu a bude prostě mega borec. Jo, takže kdo dá like a odběr je Šéfis. Tak cus.